Čechách tady opravdu vznikla, dá se říct, hodně silná metalová komunita. Z hlediska té dravosti a těch nářezových kytar, tak to určitě bylo důležitý vývoj rockové muziky. Zblajznul jsem celou novou vlnu britského heavy metalu. Takže já jsem otrok všech kapel jako Judas Priest, Motorhead, Iron Maiden. Když se poprvé objevili třeba na tom Rockfestu, tak všem spadla čelist, včetně třeba pražských muzikantů. Že si vzpomínám, jak mi říkal Miloš Dodo Doležel, jak viděl poprvé Motorband a říkal, my jsme je nenáviděli. Já říkám, proč? Protože oni byli strašně dobrý. V tom Motorbandu bylo vidět, že tam je prostě vedoucí síla, máča, že to tam drží pohromadě. Chtěli jsme to dělat na té úrovni, nejenom jako, že dobře hrát, ale aby to i dobře vypadalo. Ten drill hodně dál. Já jsem říkal, že tam musím mít svoje bubny, protože tam mám přechod na 8 přechodňáků. Kvůli tomu si mě Brichta vlastně až dodnes dobírá. Jsem tam chodil koukat, jak to ten Libor dělá, protože oni tenkrát vlastně točili v Německu. Po té revoluci natočili tu desku, ale myslím, Made in Germany se to jmenovalo. Tam se chodili koukat všetně kabátů, všichni. A smáli se samozřejmě, jako ne jemu, ale nám, že jsme magoři. Jo, ale vím, že jsem byl jednou se podívat na zkušeně Motorbandu a tam měli zrcadlo a jezdili ty pohybovky a si se tomu trošku smáli. Hraj, musíš podle metronomu, hraj, vole, nebuď línej, vole. Říkám, já už nechci, jak na pivo. Nikam, hraj. Musím říct, když hrajete s Máčo, tak si buďte jistý jednou věcí. Na koncert přijedete perfektně připravený. Album Made in Germany, který podle mě je velice dobrý. Bratránek, který měl desku Motorbandu, jak tam Kamil křičí a má ty bílý vosekle v těch sandálích. Od těch stolů ozývaly ty zvuky. Že Petr už měl teda svoje studio, no tak to byla výhra pro všechny Big Beatáky. Tenkrát vydávali desky, že jo, Michal David a Ondráčko a samý bolševický hráči. Možná, že kdyby se na to vykašleli, udělali to úhně, že to dotáhli dál. Máčo se pohádal s Kamilem a bylo po všem. A ono vyrazil. Ne, neblázni. No to by byla velká chyba, ale. Libor tam, kde začal, tak taky skončil. Matejčík s tím Motorbandem. To, že založím kapelu, tak tomu mě přiměla skupina Katapult a Deep Purple. V 9. třídě vlastně už. Tak tady to přesně začalo.